Český registr dárců krvetvorných buněk v pražském IKEMu je součástí sítě více než 60 registrů po celém světě. Úkolem pracovníků registru je vyhledat vhodné a shodné dárce pro nemocné, kteří potřebují transplantaci kostní dřeně jak v České republice, tak i v zahraničí. Ukážeme vám, jak jednoduchá a rychlá může být záchrana lidského života. Pojďte dál. Pokud se rozhodnete a jste ochotný stát se dárcem kostní dřeně, nejprve navštivte webovou stránku registru www.daruživot.cz, kde naleznete všechny potřebné informace. Vaší ochoty pomoci vážně nemocným si velmi vážíme. Vstup do registru je možný třemi způsoby. Přímo v sídle registru, v IKEM, v náborových centrech registru více informací naleznete na webových stránkách Daruj život v sekci Náborová místa. Pokud nemáte žádné náborové místo registru v blízkosti vašeho bydliště, kontaktujte přímo registr a požádejte o zaslání sady na stěr slin. Vstup do registru poté zvládnete sami v pohodlí domova. Na vstupní vyšetření do registru je nutné se objednat předem. Vstupní vyšetření provádíme každý všední den od 8 do 10 hodin. Žádáme vás, abyste se na vstupní vyšetření dostavili zcela zdraví, bez příznaků jakéhokoliv onemocnění. Děkujeme. Při vstupu do registru v pražském IKEM vás držíme přibližně 10 minut. Vyplníte čitelně vstupní dotazník, podstoupíte krátký pohovor s pracovníkem registru a nakonec vám odebereme malý vzorek krve. Z krevního vzorku poté testujeme pouze HLA znaky, což jsou dědičné znaky na povrchu bílých krvinek. Na základě těchto znaků vám poté hledáme vhodného a shodného příjemce z řad pacientů, kteří potřebují transplantaci kostní dřeně. Po vstupu do registru obdržíte kartičku dárce a propagační leták, kde najdete všechny potřebné informace. V sídle registru a v náborových centrech se při vstupním vyšetření odebírá dárci krevní vzorek. V případě náboru nových dárců v terénu nebo vstupu pomocí zaslané odběrové sady je odebírán vzorek slin. Přibližně do 14 dnů po vašem vstupu obdržíte jeden informativní mail o vašem zařazení do databáze registru. Poté vás budeme kontaktovat pouze v případě, že budete shodný s konkrétním pacientem. Věnujte nám 10 minut vašeho času a darujte život.